Hra na zlomu je u základu o obětech a pachatelích, jak se navzájem ovlivňují a jak se jeden stává druhým. A je se skládaná v takové mozaice, kde různé scény jsou řazeny takovým způsobem, aby divák vytvářel určité domněnky. Já si vždycky promluvím s herci a řeknu jim, co ta scéna má vyjadřovat, jaké mají být emoce a co s ní má jít. A potom jsem sám rád překvapován tím, co mi herci nabídnou. Jo, že spoustokrát řeknou, že to nebudeme říkat, to umíme zahrát a tak. A je to pro mě taková satisfakce, když vidím scénu, kterou jsem nějak zamýšlel a teď vidím ty herci, jak to začnou hrát, jak to ožívá. Až někdy tak, jak jsem si to nepředstavoval, že mě to jako obohacuje. Že se vlastně dojímám sám svojí práci tím, jak jde přes ty herce zase ke mně. Když se snažím někomu říct, je to film jako, tak nejsem schopný najít podobný film, což jsem toho viděl dost. A samozřejmě si divák, což bych chtěl, odnese silný zážitek, ať už je jakýkoliv, a zažije určité pocity, které v normálním světě asi těžko zaznamená.